Dámy a pánové, já vás vítám u další epizody tady ze Sovětské republiky. A Ostrava se nám krásně rozrůstá. Ty investice do stavebního průmyslu se vyplatily a zároveň i ta změna, že lidi nabírám přímo u zastávky a hlavně jsou to moji lidi, nemusím na ně nějak čekat, až dojedou na hranice, tam jim ještě platit. No, takže výstavba jde poměrně rychle. Já si zapnu zase had, abych tady ukončil úvodní pohled do krajiny. Co se týče teda té Ostravy, tak tohle jsme měli postavený, myslím si, že už minule. Jo, tím, jak prostě hraju, natáčím, tak se mi to trošku motá, co už jsem ukazoval a co ne. Myslím, že i lidi jsme si sem minule nastěhovali, jestli se nepletu. Jo, takže máme aktuálně dva paneláky, respektive jeden plnej, druhý skoro plnej. A hlavně co, tak jsem začal těžit uhlí. Je to proto, že ty dva paneláky tady jenom na ty služby tady, tak je prostě moc lidí. Tím pádem, co jsem udělal, tak jsem vlastně na této zastávce řekl, že zde můžou čekat dělníci a vzhledem k tomu, že oni dojdou do těchto prvních tří paneláků, respektive z těch tří paneláků na tu zastávku, tak oni dojdou na zastávku, hodinu tady čekají, jestli náhodou něco nepojede. Spoiler, nepojede, protože nemám nastavený linky. A potom tady, od tady už trefí tady do výrobny, ať už do tady zpracovatelského závodu na uhlí, nebo do samotného uhelného dolu. Jakože není jich tady nějak moc, jo, jako, ale těží, to je to důležitý. Vidíte tady i zhruba kolik toho za ten den vytěží, jo, že třeba je to 20 tun železný, ne železný, ale uhelný rudy. A tady potom to přepracovávají ještě v nějakým poměru, takže reálně je to třeba 15 tun uhlí za den, jo, něco takového. Ale to nevadí, podstatný je, že tady sklad máme prakticky plnej. Dokonce už tady zajel vlak, který uhlí odvážel k cementárně. To jsem přenastavil hned, jak jsem začal těžit, abych zbytečně uhlí nekupoval. A zároveň co, tak tady máme ten mezisklad, ten ještě teda plnej není, ale začne se naplňovat v momentě, kdy tady ten sklad plnej bude. Takže když by potom se stalo to, že třeba tady bych neměl dost lidí, nebo že bych tady třeba tu těžbu nějak omezil, protože bych potřeboval lidi jinde, tak z tohohle mezi skladu by se dokázali asi, no, jako je to 870 tun, takže z toho udělají nějakých třeba jako 400-500 tun uhlí. A tady mám nastavený maximální počet lidí, protože je to jenom 15 lidí. Takže když by tady vlastně někdo odebral velké množství uhlí, což je typicky vlak, který má kapacitu 500-600 tun, tak potom oni to doženou z toho mezi skladu a potom zase v tom mezičase, kdy se těžit nebude, nebo jako odvážet nebude, tak oni to dotěží a zase mám tady nějakou tu zásobu, která se dá takhle využít. No, zároveň co, tak vlastně z tohohle skladiště, kam teda to vozí vlak, tak jsem nastavil, aby naše teplárna tadyhle v Adamově, když si nakliknu, tak tuhle linku, co tady mám, protože tu nezásobuju přes distribučku, tak vlastně už to nekupují na hranicích, ale jezdí si pro uhlí sem do tohohle skladu, protože je to vlastně naše uhlí už a proč já nevyužívám naše uhlí, proč ho zbytečně kupovat. Jo, takže tohle je jedna věc, další věc je, že tady jsem vlastně zrušil práci na železnici, což mi přineslo nějakých 80 pracovníků, což ono reálně potom krát ty tři směny zhruba, tak je to nějakých třeba jako 240 lidí, Takže tady začala být nezaměstnanost, což jsem vyřešil tak, že tenhle panelák jsem zavřel, lidi jsem vystěhoval do Ostravy a ať jdou těžit uhlí. Jo, takže teď čekám na to, že až mi bude růst populace v Ostravě, nebo naopak, když bych potřeboval potom jako stavět koleje, tak si tady zase ten panelák třeba otevřu. Jo, nebo ty... Jako, podstatný je, že kdybych tady měl víc lidí, tak oni potom už začínají frflat, že jsou nezaměstnaní, což jako nějaká několika procentní nezaměstnanost není až takový problém. Měl bych tady asi víc dělníků potom na stavbu případně, takže i toho by se dalo využít. No, jinak víceméně tady s tímhle už jsem nic nedělal, možná nějaký drobný úpravy jenom, co jsem vlastně už říkal minule, že jsem tady koupil ty jeřáby, ty autojeřáby, že jsem to akorát přeskládal tady ty rychlé možnosti, že vlastně na čtverce mám dělání základů plus navážení materiálu,
Na trojce mám cesty, to už jsem měl předtím. No a jedničku mám, že tady mám jeřáby. A na dvojce tam nemám jeřáby, ale autojeřáby. Takže když stavím něco menšího, tak tam nepošlu 75-metrový jeřáb, ale jenom tu Tatrovku. Ve výsledku číselně je to jedno. Jo? Lepší by tam bylo posílat velký jeřáby. Na druhou stranu, ono, když máte něco, co se staví, prostě máte na 5 pracovních dní, stejně vám tam najede autobus 45 pracovníků, takže to mají postavený rychle i bez jeřábu. Takže ten jeřáb je tam spíš na design, než že by reálně nějak brutálně to jako ulehčoval tu stavbu. No, dostavil jsem tady tajnou policii, samozřejmě, zaměstnal jsem tam nějaký lidi, samozřejmě prověřené lidi, koupil jsem jim auta, navezl jsem jim palivo, tady před okna jsem jim vysadil topoly, jenom ať to trošku vypadá. Jo, naplánoval jsem si, že tady bude takovéhle čtvercové náměstí. Já jsem ještě nevím, co dám, ale něco vymyslíme. No a postavil jsem tady vysokou školu, respektive tohle jakože ústředí komunistické strany. Vidíte, že tady nejsou profesoři, jsou tady jakože představitelé strany, ale funguje to stejně jako vysoká škola. Jo. Takže tady není problém, teda krom toho, že tam nemáme ty učitele, jo, takže budou učit marxismus, leninismus. Takže co já bych udělal, tak aby to trošku začalo fungovat, protože od teď mi chodí z týhletý zastávky, jo, což já jim zruším a zruším jim i tu zastávku tady a udělám to jednoduše tak, že všichni budou čekat prostě na týhletý zastávce u toho sídliště a pojďme si udělat teda ty tramvajové linky. Ono není to nic jiného než jako linka třeba autobusová. Jediný co, tak musíte počínat s tím, že ta tramvaj se prostě neotočí a musí se otáčet v těchto konečných stanicích. Takže můžu té tramvaji říct, že od tady ma pojede vlastně sem. Jo, tady bude, tady vzhledem to, že budou lidi jenom vystupovat, tak jenom vyloží. Případně můžeme jim říct, teda jako, aby si určitě vylezli z toho, protože potom tramvaj pojede do konečné stanice. No od tady ma vyjede, případně se zastaví tady a já už ji nechám prostě load, unload, kdo chce nastoupit, ať nastoupí, kdo chce vystoupit, ať vystoupí, jo, a pojede sem, tady zase ji dám jenom, aby lidi vystoupili a natvrdo, jo, pojede do konečné stanice a pojede zpátky sem do ocelárny. Tady Ostrava náměstí, Ostrava VŠB, neboli Vysoká škola Báňská, byť asi tohle není jako škola, je to jako ústředí, ale budiš. Zpátky na nádraží, na sídliště, no a tadle to už je ta uhelný důl. Jo, takže máme takhle tu trasu, je to jako víc zastávek, vypadá to možná složitějc, jo, ale je to v podstatě furt to samý. A tady dáme obecně nazveme to jako Ostrava MHD tramvaje tu linku a samozřejmě co udělám, tak na tu linku přiřadím i všechny tyhle ty další tramvaje. Jo, trošku problém bude možná i v tom depu naklikat, protože oni jsou tam tak trošku schovaný, ne, naštěstí tady čouhají vepředu, takže jdou nakliknout, když si člověk otočí kameru. Jo, a máme teda 4 tramvaje, takže můžeme pustit. Jo, oni zase, funguje to stejně, jo, zase něco hoří, co hoří. Kancelář, to je v pohodě. Funguje to stejně jako s těma autobusama, první tramvaj, co projede celou linku, tak si ji změří. A potom vlastně u té linky budeme vidět tuhle tu vzdálenost. A díky tomu, že tady máme nastavený ten variable time, tak ty tramvaje si potom budou držet ty jako rozestupy, tak stejně jako to mám u autobusu. Jo, vidíte, že zajedou sem. Prostě chvíli tam čekaj. Jo, můžem tu tramvaj vlastně sledovat, možná se můžem klidně i zpomalit. Tady se vyskakuje milion věcí, respektive tohle okýnko si nechám tady otevřený, abych viděl, jak nastupují, vystupují. Jo, teď naložila nějaký dělníky, naložila nějaký studenty.
Jo, podle těchto ikonek i vidíte, co je to třeba za typ studentů, jo, že to jsou opravdu jako lidi prostě. Studenti, co chcou jít studovat na vysokou školu. No, takže tramvaj jede dál. Je to nějaký pomalý na tu normální rychlost naraz. A ta tramvaj není až zas tak jako pomalá, ona by to na rovince měla vytáhnout až na 70. Tady ve městě asi to úplně jako než to roztáhne, tak má další zastávku. Jo, to je srážka s vozidlem tajné policie málem. Tak tady zajede. Jo, vyloží studenty, vyloží pracovníky. A vidíte, že všichni, no skoro všichni, jdou směrem sem. Zůstal tam jeden pracovník, chudák. Jo, tady je to o tom, že oni dojdou vlastně do té školy přes tady, řekněme, hlavní vchod, nebo tady tu silnic. Byť, řekněme, hlavní vchod je tady po těch schodech nahoře. No a už tady někdo došel, i kdo by uměl učit. No nejspíš ne. Takže hold, máme tady 50 studentů, kteří čekají na profesory. Já to budu říkat v těch školských termínech. Ale nemáme žádný profesory, no, takže hold, budeme muset ty lidi asi, buď nakoupíme třeba jako hromadu lidí ze Sovětského svazu, nebo nevím, no, prostě importujeme je sem z Adamova. Jo, protože já celkem mám jako jenom nějakých 23% vysokoškolsky vzdělaných. Je to tím, jak v Adamově ta univerzita úplně nestíhala, ale já jsem ji schválně nezvyšoval počty lidí, byť bych mohl. Takže to uvidíme, jak to bude fungovat nebo nefungovat. Jo, no, ale zrychlíme si to, abychom tady nebyli celou věčnost. Pokud tady tenhle ohyb je hodně ostrej, jo, minimálně jako na tramvaj. Tak tady tramvaj jede přes most. Tady jediný co, tak na jedné straně mám sloupy, na jednu, na druhou stranu, to mě trošku trigruje. Jo, a tím, že tam nejsou žádní lidi už, tak ona tady ani nezastaví. Dojede sem a měla by se otočit. Jo, teď zase zpátky do ocelárny. Jo, případně naložit, vyložit, když by tady někdo byl, není. OK, jedeme dál. No, tady se potkává s druhou tramvají přímo v zatáčce. To není úplně ideální. Tak tady taky nikdo není. Jo, takže tramvaj jede dál. Já to naskroluji tak, abych ideálně, no, to můžeme případně roztáhnout, abychom opravdu viděli to celý. Teď jede vlastně na nádraží. Jo, tady jsem dostavil taky nějaký chodníčky a tak dál. Jo, jde vidět, že zase tady přijela tramvaj, vyhodila lidi. A jede na sídliště. Jo, to, tady se trošku střetla s tou sanitkou, dávala jí přednost, což je pěkný. Jo, tady by měla nabrat teoreticky jenom pracovníky, vypadá to, že dokonce jsou tak chytří, že tam nenastoupí studenti, kteří by jeli sem. Jo, tady by ty pracovníky měla zase vyhodit. Ne, nejsou žádný pracovní místa. Jak to? Zajede sem. Tady má nastavený jako get out. Jo, nicméně teď už bychom měli mít načtenou. Jo, ne, nemáme načtenou délku ty linky, ale to je jedno, ono to. Předpokládám, že to nějak bude fungovat, teď ta tramvaj tady samozřejmě čeká. A ty dělníci teda, nevím, no. Asi zmizí, nebo nebo nevím, no. Jo, měli by je tady vykládat. Nevím, jestli mají problém s tímhletím. Jo, tak to zkusíme upravit. Na tu úpravu těch linek bacha, ono by se nechalo nechat, že byste to naklikli přímo u té jedné tramvaje, ale tím byste změnili jízdní řád jenom té jedné tramvaje. Takže na to bacha musíte si otevřít detail linky a měnit to na té lince. No, takže tady jim necháme, aby jako jenom vystupovali, abych je nenutil, protože ono to je jakože přestup na jinou linku, no, ale nevím, no, možná to trošku nefunguje, nevím, no, uvidíme. Zkusíme to sledovat u jiné tramvaje, která, jo, teď právě dojíždí, jsou tam dva pracovníci, vidíte, že tohle už má změněný, jo, a teď vystoupí, OK, a jdou někam pracovat. Dobrý, teď už to funguje. No, takže někdo bude pracovat v dole a doufám, že někdo bude brzo pracovat. Jo, už tady jsou lidi, co pracují na univerzitě.
Takže už by to snad mělo fungovat. A tím pádem, co já bych chtěl udělat, tak za prvý zrušit univerzitu v Adamově, což je to nejjednodušší, co můžem udělat, prostě demoliš, křup a nazdar. Trošku tady učešeme ty chodníky. Jo, protože tady nemusíme mít tyhle ty propojky. Tak, stejně tak tady ten chodník. No, tenhle tady zatím nechám. Jo, a co bych teda chtěl, a už jsem o tom mluvil dlouho, tak tady udělat potom jako nádraží. Ale tak jo, na tom nebude nic složitýho. V podstatě akorát tady dáme velkou platformu. Něco takovýho dle. No a přitáhneme koleje. Koleje tady ze spodu přes les. Tady je napojíme někam. Možná někde tady. No a tady potom ještě přesunu tenhle ten sklad, abych ho dokázal napojit na železnici. Jo, o tom jsem mluvil, to já si udělám za kamerou, to není asi nic moc extra záživného. No, ale díky tomu, že tady teď už nemají univerzitu, tak bych se mi tady mělo množit množství studentů, kteří nemůžou studovat. Jo, máme tady 200, no, přes 200 studentů, kteří nemůžou studovat univerzitu, což mi v nějakým krátkodobém hledisku nevadí, ale vadí to v dlouhodobém hledisku, kdy prostě tady bude klesat vzdělanost, a bude se jim stávat, že prostě nebudou vzdělaní, tudíž potom jim budou chybět pracovní místa právě tady v takových, no, to jsem se zrovna netrefil, v takových jako místech, jako jsou třeba doktoři, jo, nebo soudci, soud tady ještě máme, policisté, a tak dál, takže to bych chtělo to vyřešit, jo, vozit je sem. Ale co já jsem právě chtěl zkusit, že jestli, když jim postavím ty koleje tady, pošleme takhle, ať makají, a si ukážeme nějakou stavbu s pořádnýma jeřábama. Přemýšlím, jestli potom tyhle 4 tramvaje tady budou stačit, nebo jestli, no, případně dokoupíme, to není problém, jako vlezem sem, dokoupíme, přihodíme na linku, řekneme jeď, oni pojedou. No, v podstatě tady... Teoreticky i tady můžeme nechat, aby čekali. Oni vždycky nějak doběhnou, teda tady nemusí být pracovníci. Ale oni případně doběhnou, že doběhnou na zastávku a svezou se na tu zastávku, kam potřebují. Oni jsou naštěstí chytří. Jo, tak jsem to myslel. No, dobře, tihle chytří moc nejsou, protože ti dojedou na konečnou. Nakonec, i když kam jdou. Jo, já jsem jim tady nechal, že tady jich může 5 pracovat, OK. Tak to je fair enough. Tak já jim to zvednu na 10. Ať tady postaví jako monumenty. Abychom měli i tu správnou propagandu. Ale... No. Zatím rozhodně nebudem rozjíždět ocelárnu, než bychom neměli materiál, ale prostě nemáme lidi. Jo, tady přemýšlím, že někde tady bych postavil baráky kolem toho náměstí. Jo, jakože tohle bych udělal jakože náměstí. I když nad čím jsem taky přemýšlel, že bych tady mohl udělat hotel. Jo, kdyby tady máte možnost mít turisty a že bych tady postavil prostě 4hvězdičkový hotel. Jo, že něco takovýhodle. Nejsem si jistý, jestli se mi úplně sem vleze. Jo, vždycky, když ho postavím o kousek dál, tak ano. Jo, že takhle náměstí, že bychom měli hotel nebo... Můžu otočit teda. Jo, takže dobře, tak sem dáme hotel. To by šlo. Připojený to je... Na všechno, ne, na vodu je to připojený tady. Takže to uděláme, že ještě tady k týdletý budce, no. Vy víte, co to je za budku. Tak přiděláme ještě budku na vodu. Přiděláme budku na odpady. A potom to postavíme, jenom aby tady... Ne, silnic ne. Chodník jsem chtěl. Jenom abychom měli pokrytý i to náměstí z této strany. Stejně tak jsem tady stavěl tu elektrickou rozvodnu. Jenom proto, abych to měl pokrytý i z druhé strany, abych to nenapájal všechno odtadyma. Jo, navíc odtadyma třeba nedošáhnu sem. Zase tohle je napojený
jako tady na tuhle tu rozvodnu. Čím víc rozvoden, nebo víc rozvoden rozhodně nevadí. Ono se ho propojuje. Jediný co, tak mi tady dochází konektory v tomhletom trafu, nebo v no, týhletý trafostanici. Takže jsem ty kabely tak jako různě potahal. Mám tady ještě jeden, který by se dal na něco použít. No, no uvidíme. Dochujem, jak jsme na tom s elektřinou. 0,8 spotřeba tady té horní části, respektive spotřeba celé Ostravy je tady 0,8, protože se spotřebovává jenom tato část. Důle nemáme nic. Jo, máme postavený tyhle ty koleje. Jo, samozřejmě mohli bychom, protože tady necháváme studovat studenty, to jsem si schválně nastavil, kteří mají jako lojalitu jenom jako větší než 30%, tak samozřejmě i tady budem ubytovávat studenty, kteří mají lojalitu větší než 30%, jo, protože jako proč sem ubytovávat někoho, kdo pak nemůže studovat. Zároveň co tak vidíte, že tady máte dvě záložky, máte 85 studentů, což jsou studenti, kteří chodí teda studovat, a potom máte vystudované, kteří ale nemůžou potom najít jak kdyby pracovní místo, ale nemůžou najít volný byt, jo. Takže v momentě, kdy zase budeme mít plné všechny byty, tak ale z tohle tady ti studenti dokáží bydlet, a tím, že tady dokáží bydlet, tak když dostudují, tak se přesunou do téhle kategorie, že jsou na kolejích, ale jako nemají kam se přestěhovat. Takže se budou potom zařazovat do té kategorie 21+, bez vlastního bydlení. No, že máme takhle jedny, dvoje, máme troje koleje, a co jsem chtěl právě zkusit, tak jestli ti studenti sem se budou stěhovat automaticky, stejně jako když se stěhují do prázdných bytů. Jo, protože tam nepotřebujete, aby tam fyzicky došli, ale oni se vám jako přeteleportují. U tohohle to vypadá, že neplatí. Tím pádem asi půjdeme stavět koleje. A teď myslím železniční koleje, ne tady studentské koleje. To je, proč je tady jeden tenhle ten? Jo, jasný, protože ho tam dovezli, já jsem blb. Jsem zvyklej, že ty panáči jsou tady červení, protože jsem je strašně dlouho nakupoval. Ale teď už jsou černí, protože jsou to moji lidi, no. Takže takhle, mimochodem vidíte, jak vypadá, když to tady staví s těma, můžeme to takhle jako takhle dát bez té přídavné grafiky, jo, že jak to vypadá, když teda tady staví ty dva vysoké jeřáby, jo, no, jako se jenom takhle jako kývají, ale je to pěkný, na druhou stranu ta budova má, já nevím, jako 20 metrů, no, kolik, 1, 2, 3, 4, 4 patra, no, může mít zhruba 20 metrů, a stavíme to jeřábem, který má 75, takže to taky úplně nesedí. Možná by bylo lepší tam použít trošku nižší jeřáb, ale to už je jedno. No, takže takhle tady nastavíme taky 30%, nedá se to, no, škoda, že se ho nedá nakliknout. Bylo by to lepší. Jo, mimochodem vidíte, že mají teplo, mají vodu. Jo, když mají vodu, mají i odpad logicky. Stavím vždycky vedle sebe ve dvou. Jo, elektřinu mají, jediný co, tak tady nikdo nebydlí. Jo, tím pádem to prostě vyřešíme tak. Jo, mimochodem z téhle zastávky dojdou sem i sem, to je pěkný. Vyřešíme tak, že prostě budeme sem dovážet na to nádraží teda ty studenty tadyhle z Adamova. No a uděláme to teda tak, že začneme stavit co nejrychleji to nádraží. Takže sem pošleme teda. Nejdřív musíme postavit cestu. Takže stav cestu. Já si tady pošlu do stavební kanceláře takových 40 lidí, kde budu stavět koleje. No a začneme teda jenom s betonovýma. A začneme asi spíš od tadyma. Protože tady mám ty návěstidla tak, že teda začnu asi od tohohle návěstidla. A vyvedu to směrem... Samozřejmě bych to mohl navést jako takhle. Jo, ale dáme tomu nějaký menší oblouk. Vedu to někam sem. A od tohohle návěstidla ještě si zapneme F4. Jo, od tohohle návěstidla to úplně nevíde. Takže není dobrý začínat s tou nebo takhle. Je lepší začínat s tím obloukem, který má být potenciálně ostřejší. Jo, teoreticky, říkám, mohli bychom to zkusit napojit, ale
a tak. Funguj. Občas se to trošku zblbne, no. Že něco takovýhodle. Tak jaký ostrý oblouk tady bude, jo, tohle je asi v pohodě. Tady začneme, už nám to aspoň nechalo ten bod. Jo, respektive. To tady má, už půjdem spolu, takže využijem toho snepnutí. Jo, tady nám to, dobře. Tak tady ještě smažeme chodníček, přece jenom postavit chodník. Jo, jasný, a já jsem měl ten chodník rozdělený, proto mi to nechtělo udělat. Takže takhle. A tady můžeme to spojit. Jenom abychom si byli jistí, že to je opravdu spojený. Teď vypneme F4. Tady by to mělo nějak vyjít, no. Tady ty stromy jsou takový, jako pojedou sice přes les, ale co se dá udělat, tak tady ve stromech se dají stromy kolem té tratě jako vykácet, nebo jako spíš smazat, ale budeme říkat, že to je vykácení. No a teď jediný co, tak to potřebujeme napojit. Ještě aby tady dokázali zahnout do obou dvou směrů. Takže něco takovýhodle, no a máme odbočku. Odbočku sem. Říkal jsem, že tady chci dát někam ten sklad, takže to můžeme udělat asi rovnou. To bude rychlovka. Jo, nic složitýho nebudeme vymýšlet, prostě sklad dáme vedle kolejí. Samozřejmě dobrý si pohlídat zase, jestli má elektřinu a tyhle věci. Jo, napojíme na cestu, aby to dokázali postavit. Jasný, už se tam chytli automaticky. No a teda co se týče tohodle, tak to nejjednodušší napojení je takovýhle. No a tady, a když pojede do skladu, tak tady sjede, je ve skladu, když pojede ze skladu, tak jako se musí dostat na tuhle kolej. Takže tady dostane ještě takhle esíčko na tuhle kolej. No a tady budeme chtít udělat zase klasický X-ko křížení. No, nevím, jestli to dá, asi odborně se to nejmenuje X-ko křížení, ale vy víte, co myslím, protože už jsem to vysvětloval. Když si řekneme, že návěstidla k té stanici budou někde tady, takže křížení uděláme, no, tady na to je místa dost. Takže ho můžeme udělat někde třeba tady. Tak. Šup a stavte, co nejrychlejc. Můžeme vzdělávat mladé lidi. Jo, dokonce nejsem zvyklý, že se to, že, no, takhle, je tady, mám tady zaplý autosearch, jo, to je jako důležitý, aby vám ty vlaky automaticky hledaly ty koleje, ale nejsem zvyklý, že to funguje, protože ta Ostrava, když jsem tam stavil koleje, tak ta už je moc daleko, takže prostě si to nedokázali načíst do těch 4,5 kilometrů. To je to, co jsem chtěl říct. Tím pádem jsem to vždycky musel mít jako nakliklý nebo přejíždět, hledat to, protože tohle nejde dát do těch konstrukčních kanceláří, což je škoda. Ale nejde to tam dát, takže jsem vždycky musel přejet, rozkliknout si tu vlakovou konstrukční kancelář, nakliknout kole, co jsem chtěl postavit. Jo, potom počkat, než to postaví a tak dál, no, takže troška pakárna. Mimochodem tohle je krátký, no, dobře. Tak tam přijeďte s lidma a udělejte to lopatou. Tak to je tahle věc, co teda uděláme, tak uděláme tady nějaký napojení na chodníky. No, takže to jsem smazal tady, jak jsem posunul o 2 metry vedle. Mimochodem tady taky. Zrovna naklikneme lidi, respektive to tady můžeme voklikat tady konstrukčním skupinou číslo 3. Sem pošleme konstrukční skupinu číslo 4, sem taky. Tady jsem říkal, že budu chtít postavit ještě distribuční kancelář, abych nahradil vlastně tyhle ty distribučky. Takže to bych taky mohl. No, zase kde jsou distribučky? Tady jsou distribučky.
Myslím, že malá distribučka bude stačit. Je tam malá, co už se staví. No, zase tady uděláme další křižovatku. Ale dáme tam... Dáme tam značky. Odklikáme, aby sem nechodili lidi na stavbu sami. Protože vidíte, že tady mám prostě zalezlých 75 lidí, přitom tam nemají materiály. Navíc jsou tam na fázi, kterou udělají bagry, takže to nemusí kopat ručně. No a uvidíme, jak dodělají tyhle ty cesty, kam dojdou. No, tady to můžeme nechat asi pojmenovaný train platform, to je v pohodě. A doufám, že teda dojdou i z tohohle baráku, ale to by asi měli... Jo, oni tam dokonce dojdou i takhle po silnici, takže po chodníku to bude určitě v pohodě. No, dobrý, i tou spodní cestou, teda z tohohle baráku ne, to už je moc daleko, takhle dokola, ale proto jsem mi tady postavil, jo, chci jim postavit i tuhle cestičku, jo, respektive, jo, už tam dojdou i tím, že to obejdou takhle po silnici, ale tohle jim samozřejmě pomůže. No, takže tady už najeli bagry, jo, tady ze spodu už jede stavební vlak, jediný co, tak tím zase, jak mám tady udělaný návěstidla, tak on sice dokáže dojet sem a začít stavět, ale už se nedokáže otočit a jet zpátky. Takže používám fintu Ctrl H, tím si ho teleportuju zpátky do stavební kanceláře. Je to jednodušší, než tady stavět zase nějakou jako nějaký X-ko, aby od tady měnit návěstidla, aby dokázal prostě přejet tady zpátky, pak na tuhle kolej a pak už jet podle normálních návěstidel. Jo. Když se ho chtěli hrát nějak ultra realisticky, tak určitě to udělat můžete. Jo, řeknete si, já jsem to blbě naplánoval, je potřeba to udělat znova. Proto je dobrý třeba, že mám dva vlaky, ty stavební, protože jeden by byl tady seklej a jeden by mu mohl postavit to, ten odjezd, aby se od týma dokázal dostat. No. Takže tak. No, ještě přemýšlím nad tímhletím. No. Protože zase je dobrý jako myslet na to, že potřebujete 150 metrů, ale ono je potřeba těch 150 metrů mít fakt jako všude. A tady to úplně nevyšlo. Takže jenom tady ještě trochu zpět. A tady jenom tu kolej uděláme kousek takhle rovně. No, nebo by to šlo ještě udělat jedním způsobem, který je celkem pěkný, no mně se aspoň líbí. Že tu kolej vlastně dáme takhle tečně. Jo, nějaký zase rozumný zaoblení, ať to není prostě úplný esíčko. Jo, a potom teda si naměříme, kam zhruba vychází těch 150 metrů. Pokud nevíte, proč 150 metrů, tak to je vlastně délka vlaku, kterou jsem si stanovil, že budu dodržovat. No, takže někde tady bude návěstidlo. Ještě tady kousek. Jo, a potom to napojím tady, to už je jedno. Jenom abych to měl zmáklý. Zrovna si sem to návěstidlo asi hodím. Jo, stejně tak tady jsem říkal, že budou někde ty návěstidla těsně za tím přejezdem, že tady by to mělo vyjít. Jo, a potom tady samozřejmě budou nějaký návěstidla, tady budou nějaký návěstidla, jenom aby se tam ty vlaky dokázaly tady vykřižovat. Tak, už mám postavený tohle, mám, výborně, tak to můžu napojit tohle. Jo, zase nějak rozumně. A tady do zátáčky, no ne do zatáčky, ale do oblouku jim dáme i tohleto křížení. Tak, no a tohle už můžete potom stavět a stavět. Jo, naštěstí tím, že mám tady to konstrukční depo, nebo tu konstrukční kancelář, relativně blízko, tak oni už si to budou chytat sami, já se nemusím angažovat. Což je vždycky fajn. No a jo, ten se tady zase sekne. Takže odjeď. No a dostavím tohleto. Myslím, že to teda jako asi za 5 minut nedám, ale jo, pošleme sem i lidi, i jako všechno. Teoreticky, když to nakliknu vždycky tou jedničkou, tak tam pošlu jako 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 ze 7 konstrukčních kanceláří, který mám, jediný, co tam neposílám, tak je tahle ta kancelář, která je speciálně na techniku, na stavění silnic, což na budovu nepotřebuju.
A dobře, ještě tady mám ty jeřáby, ale tam posílám velký jeřáby a ne ty malý z Ostravy. Jo, takže to je pod jedničkou. Pod dvojkou je to samý, akorát místo velkých jeřábů jsou tam malý jeřáby, respektive autojeřáby. Jo, čtverka, tak tam právě používám ty věci na stavbu silnic a sklápěčky, aby jim dovezli materiály. No a čtverka je, že jsou to čistě jenom jako bagry. Potom tady navážení materiálu, ocel, panely, prkna, cihly, taková ta klasická čtveřice. Samozřejmě štěrk, asfalt pomocí sklápěček, beton, mechanický, elektrický součástky pomocí téhleté kanceláře. Jo, takže tohle by měli jako postavit sami o sobě celkem rychle. O toho se až zas tak nebojím. Spíš co tak bude, tak ty koleje jim budou asi chvíli trvat. Už jenom proto, že jako tady se budou motat. Tak jako dobře projel, dobrý. Tenhle to dostaví sem. Myslím si, že... Jo, i když tady už by se dokázal asi otočit, když dostaví tuhle tu kolej, tak on si zacouvá někam sem a pak se vrátí... Ne, nevrátí. By se musel vrátit tady má a tady má naopak. No, jasný. To jsem si mohl myslet. Jo, začne to fungovat v momentě, kdy tady dostaví kolej až k té zastávce, nebo dostatečně dlouho, aby se tam otočil. A potom tady postaví tohleto křížení na tuhletu zpětnou kolej. Postaví celou tu kolej až sem. Jo, říkám, šlo by to vyřešit jako tady, ale to nemá smysl. Pro těch pár kolejí to je radši 3x nebo 4x resetů zpátky. No, bagr bagří. Už to bude mít za chvíli hotový. Tady mi chybí cihly prkna. Ty by měly být tady někde na cestě. Jo, teď je otázka, jestli ho vždycky vezou z týhletý strany nebo z týhletý, takže vezou to z týhletý. Jo, to je 3 tuny cihel z kapacity 20 tun, jo, takže tady naložil 6 palet cihel takhle na to samotné auto. Bylo by zajímavý, nebo bylo by jako pěkný, že když by vezl takhle malej náklad, že by za sebou neměl ten vlek, jo, že by to mělo jak kdyby dva modely to auto, a od určitého naložení by teprve se tam jako zobrazoval ten vlek. Jo, bylo by to zajímavý. Nevím, jestli to v té hře jde nebo nejde udělat. Jo, to je celkem jedno. Jo, mimochodem, tady mám už 3 warehousy. Jo, což... OK, tohle mám přejmenovaný. A tohle potom smažu, no, takže tady... Adamov. Skladiště. A skladiště čeho? Skladiště zboží. No, protože tady budeme mít jídlo a tyhle ty věci. Tady trošku zácpa, protože vlak staví, takže nemůžou jezdit přes přejezd. No, vidíte, že trošku se to tady uvolnilo tím, že jsem dostavil tohleto, tím pádem se autobusy zresetovaly do stavební kanceláře. No, ale to je zase drobnost. No, tady nastavíme jenom, abychom to měli stejně jak v obchodě. Takže takhle. A co uděláme tady? Tak. Kde čeká dlouho? Tady čeká dlouho. Co chce stavět? Tohle chce stavět. OK, nečekej, ignoruj. Jeď, stavěj. Jo, protože tenhle sem tady zase sekne. Takže já ho taky zresetuju, nebo mimo jiné taky zresetuju. No a co teda, tak v momentě, kdy budeme mít tu distribučku, mimochodem nástupiště už máme. Určitě tady budeme chtít, aby od tady ma jezdili jenom studenti, jo. Takže necháme tady jenom opravdu studenty. A teď už jenom dostavět ty koleje a koupit nějaký vlak. No, takže tak. Co jsem teda chtěl, tak vypnout. Zrušit nakládání těchto věcí. Zatím tady budeme kupovat jenom maso. Tohle taky potom nějak předěláme. Jo, tím pádem tady nebudeme vykládat nic. No, takže tahle distribučka tady zatím zůstane a bude kupovat maso na hranicích a vozit ho do Adamova a do Ostravy. No, tady tohleto auto pojede tady do depa. Takže dostane potom úkol. A tyhle ty auta, co mám tady, tak potom, no potom, zrovna, můžou být zrovna teď.
A nebo to udělám tak, že tam koupím stejný auto, jako mám v Ostravě, jenom ať to máme stejný. A tady mám IFU a RMNko. Hele, nechám si to tady jenom tak na boku. Takže tady koupíme. Covered Hull. IFA V50, můžeme koupit dvě. A tady RMNko 135. Refrigerated. Fajn. No, co teda uděláme? Tak, tadyhle cisternám. Ne, cisterny stojí vedle. Řekneme, aby tam navezli palivo, ať nemusí jezdit na benzinku. A co uděláme, tak řekneme tomuhle. Hele, jeď sem. Nalož se, čím chceš. Jeď sem, vylož se. A tím pádem ho necháme, ať ty věci převozí. Zároveň co tak týhletý kanceláři zrušíme všechno teď. A týhletý kanceláři přiřadíme. Nakládejte ve skladišti jídlo, oblečení, elektroniku. Do obchodu doveste jídlo, oblečení, elektroniku. A do vězení doveste jídlo, oblečení. A v tomhletom skladu nakládejte maso a vozte ho do vězení. Jo, necháme to, ať to drží na 50%. Tenhle sklad ať nevyprázdní až do nuly. Tenhle teoreticky můžou. No, takže máme to nastavený. Teď už by ty auta měly jezdit a hlídat si tyhle ty věci. Jediný co tak, než sem navozí všechny ty... I když on to vozí jako poměrečně. Jo, že nenaloží... jenom třeba jídlo, ale vozí tak nějak jako postupně všechno. A co se týče masa, tak to tady máme, to je dobrý. Tyhle ty auta můžeme prodat. Tohle můžeme zbořit. A tohle ho necháme prostě odvozit. No jako, on tady bude pendlovat furt, protože, nebo já mu ještě nastavím, aby tady čekal na naložení. Jo, tím pádem, v momentě, kdy tady nic nebude, tak on se zastaví tady a bude tady stát, takže nebude blokovat nic dalšího. No a tady... Tady to přejmenujeme na distribuční kancelář, zboží, rozvoz, Adamov. A jak to mám pojmenovaný tady? Tady to nemám pojmenovaný, distribučka, zboží, rozvoz, Ostrava. Jo, a tady vlastně to mám stejně, že tady máme skladiště na maso u toho malého obchodu jaďáku. Mám nastavený, aby to nakládal. Mám teda nastavený, aby do tohohle, no tady to můžeme nechat na 50% taky. Tady do tohohle vlastně to kupuje a vozí vlak, jo. Teď tím, že ty zásoby jsem tady měl, jo, takže já je převozím autem, ale potom nastavím zase vlak, aby to tam vozil. Tak ty se resetni. Jo, tenhle už dostavuje tuhle kolej. No, dobrý, oni už to nějak zvládnou to dostavět. Doufám. Byť na několik resetů třeba, no. No, hele, máme zase přes 40 minut. Máme přestěhovanou univerzitu. Teda už by to chtělo jenom ty koleje. Potom, co já teda udělám, tak tady v depu koupím, no, můžeme se na to podívat zrovna ještě, než budeme končit. No, tady jediný co tak z Ameriky je ta nějaká dieselová lokomotiva, to mě nezajímá. Ale tady, buď teda můžeme, že koupíme klasicky lokomotivu a za ní vagóny, jediný co tak tady vagóny nejdou koupit, protože musím potom zajet na hranice. Ale buď můžeme koupit teda samotnou lokomotivu, anebo jsou tady motorové vagóny, jenže ty jezdí na naftu, takže to mě nezajímá. Ale je to klasicky jako motoráčky, jo, že můžete mít. A nebo jsou potom tady takovýhle train sety, což by měl být už jak kdyby hotovej vlak pro pasažéry, nebo myslím, že většina z nich je pro pasažéry, jo, všechny jsou pro pasažéry. Jsou tady nějaký dieselový, ty mě taky nezajímají, ale já nevím, no, koupit nějaký tady třeba z východního Německa 150 km v hodině, 130 pasažérů, to by mohlo stačit, jo, délka 46 metrů, jako nemusím mít tady jako 125-metrovej vlak, na druhou stranu uveze 600 pasažérů. Jo, to je 480 metrů, takže zkusíme koupit, ne. Ještě jsem si toho všimnul, tohle je taky dieselový. Takže tenhle ne.
Že buď tady Poláka, co jezdí stovkou, 120, 110. Nic, uděláme to klasicky, koupíme normálně lokomotivu. Tyhle ty používám jako nákladní. Takže bychom koupili tady 52 Ečko. Nebo tady 53 Ečko, jo, že červený budou nákladní, modrý budou osobní. Jo, takže koupíme lokomotivu, ona by měla od někama dojet. Jo, jede od tady má. A nakoupíme teda nějaký ty vagóny. Lokomotiva má kolik? 19 metrů. Takže podíváme se na nějaký vagóny. A to nejsou kargovagóny, ale to jsou pasažerské, ne kabiny, ale vagóny. A co tu máme? No, když to seřadíme podle kapacity, tak největší kapacitu má tenhle, ten 155 na 27 metrů. Jo, takže všechny mají tak kolem 24 až 27 metrů. No a mám 20 metrovou lokomotivu a když koupím 4 tyhle vagóny, tak to bude 104 metrů. Ne 104, 112. Takže do těch 150 metrů délky vlaku se vlezu. Takže koupíme prostě 1, 2, 3, 4. A řeknu tady mašince, hele, zajeď sem, nalož, zajeď sem, vylož, no. Jakže not reachable. Jsem to zase koupil na blbý. No, nevadí, hele, ukážem si ještě fintu. Protože jsem to koupil na blbým hraničním přechodě. Jo, protože on tady nemůže, on dokáže jet dolů, nebo doleva, ale dokáže se tady otočit. Takže to vyřešíme tak. No, vyřešíme to jak? No, vyřešíme hlavně tady ty stavební vlaky. No, ty se resetni, ty projedeš. Jak to vyřešit? No, jako mám to tady. Buď můžu postavit někde jinde depo. Ale to nebude ono. Otázkou je, kde ho necháme se otočit. Respektive, kde se zvládne otočit. Tady se zvládne otočit. No, že co jde udělat, tak mu tady dáte waypoint. Jo. A ten waypoint zahrnete do té trasy. Není to úplně jako ideální řešení, jenom říkám, teď jsem to trošku nedomyslel. Takže pojedeš sem, naložíš se, pojedeš sem na waypoint, jo, a potom pojedeš sem, zvládneš to. Ne, nezvládneš, protože první bod nedokáže. Takže pojedeš na waypoint, pak pojedeš sem, tam naložíš, pojedeš znovu na waypoint a pak zajedeš do depa. To už zvládneš? Jo, to už zvládne. Takže jo, budeme sledovat. Sorry zase za delší epizodu, ale přišlo by mi blbý prostě říct, hele, tak už si to dostavím a neukázat vám, jak teda jako rozjedeme tu první osobní linku. Samozřejmě u druhé, třetí, desáté osobní linky už je to jedno. Jo, ale mimochodem možná bych našel bod, kde se dokáže takhle otočit i někde blíž, jo, ale aktuálně mě nenapadl nějaký lepší, takže hold bude jezdit takhle tu celou štreku. Jo, teď je jenom otázka, jestli se teda naloží, respektive, jo. Jako zvládne jeden vagón, tady chvíli přemýšlí kam jet, ale jo, no, pěkný vagónek. Můžeme podívat takhle zblízka. Jo, navíc ty vagóny ten vagón nebude mít jeden, bude mít čtyři. Zajede zase sem, tady by měl mít dost místa na to, aby zastavil, otočil se. Teda on jako se spíš teleportuje, jako, ale... Jo, a teď by měl zvládnout zajet do toho depa. Teď jsem jenom zvědavý, protože tohle jsem ještě nedělal, tohle jsem vždycky vozil vagóny jenom do distribučky. Jestli v tom depu to bude v pohodě. Jo. Jo, jasný, tady můžete pom přehazovat, super. No, takže takhle ho pustím, aby jel čtyřikrát. To už si budu hlídat. A, no, ne, vlastně, já vám chci ukázat tu linku, no. Já jsem chtěl říct, to vám, to už si jako nastavím za tím, za kamerou. Ale v podstatě, hele, nejde o nic jinýho, než že mu nastavím. Jeď tady do zastávky Adamov, nalož studenty. Jeď do zastávky Ostrava, vylož studenty.
a takhle bude jezdit prostě a vozit studenty do Ostravy. Teoreticky je, bude moc vozit i zpátky, ale jako v Adamově nemáme vysokou školu, takže tam není proč by je tam vozil. Jo, jediný co, tak potom tady v tom depu vlastně ten vlak poskládám, takže dám mašinku, dám za ní ty 4 vagónky a tím tady budu mít takhle vlak, jo, vidíte, že i tady vám to píše tu celkovou délku. Takže tady případně nějaký pokročilý nastavení, ale no, to nic. No, takže jako až budu mít tady hotový koleje, jo, vidíte, že teď se mi tady pro jistotu ty vlaky sekly oba, ty stavební, tak ještě budu muset elektrifikovat a to už by bylo na dlouho. Takže uvidíte, jak už to funguje v další epizodě. Zatím se mějte, užívejte si života a nazdar.